Ahoj. Tak dneska promluvíme o takových poměrně důležitých stavebních kamenech našeho učení. A jsou to vlastně natolik důležité pravidla, že vlastně bez nich bychom opravdu neměli možnost v tuhle chvíli tak nějak vnímám jít ani dál. A jeden z těch absolutně základních pravidel, které potřebujeme pochopit, to znamená skrze prožitek, proto přicházím vlastně do tém toho repertoáru s tímto teď, protože když už spousta lidí různě pracuje na začátku, si třeba řekl, jo, tak tohle je zajímavý, to mi rezonuje, to udělám. A vlastně do toho v uvozovkách vleze a říká si, ty jo, tak jako vypadalo to na začátku, to bude jednodušší, ale ne, je to to nejtěžší, postavit opravdu opravdový a láskyplný, čistý a hodnotný vztah. Je to nejtěžší, co jsme sem přišli žít. Takže samozřejmě to jednoduché není. Ráda používám slovo, že je to složité a do té skládačky právě teď přináším další informaci. Ten základní zákon, kterým se řídí stavění vztahu, je zákon posloupnosti, zákon postupnosti. A opravdu ten zákon postupnosti je extrémně důležitý pochopit a neustále si, kdykoliv spadnete do té pokory, to znamená, že už jdete, něco se podaří, a šup tam a zase přijde nějaký moment, přijde nějaká vzpomínka, přijde nějaká vůně, přijde nějaký možnost, nějaká možnost si prostě prověřit, jak na tom jsem. A vlastně spadneme, dejme tomu zase trošičku do toho takového naučeného sebetrestání a už jenom to, že prostě tam nezůstaneme dlouho, je dobrý výsledek toho nového postoje. Tudíž tam je moc důležitý pochopit, že celý toto učení a konkrétně v této době, kdy jsme obklopeni tím, co opravdu už dlouho a hodně nefunguje a přesto to používáme, tak my vlastně máme velmi obtížné podmínky k tomu se z toho dostávat. Avšak je to o tom, že se z toho dostat jde. To je podstata. Zákon posloupnosti pro stavění vztahu je důležitý zejména proto, aby jsme si vždycky pamatovali, že nijak než přes prožitek to není možné do sebe načíst. My můžeme sedět od rána do večera u YouTube nebo od rána do večera číst knihy. Avšak je tady praxe, která je nutná odžít a ta praxe ve přistavění vztahu je samozřejmě pro muže se ženou a pro ženy s mužem. Jinak, když se chcete naučit, jak vykopat bazén, tak samozřejmě proto asi byste poslouchali jiný video. Ale tohle to je... Dobře. Zákon posloupnosti je jeden z těch základních právě proto, že stejně tak, jak když jdete do biznisu a vypadá to, že to bude dobrý, tady máte business plán a mrknete na to, řeknete si jo, tak tohle je první rok, druhý rok, třetí rok, takhle to vypadá fajn. A pak vlastně přichází spousta detailů, které samozřejmě na tom začátku nebyly vidět, protože na to nebyla
konstelace, nebyly na to opravdu ty reální produkty, ty reální lidi a ty přináší situace a ty situace se musí řešit. Takže ten člověk prostě najednou zjistí, že spoustu věcí nevěděl, ale že snad skoro dobře, že je nevěděl, protože jinak by do toho nešel. A to samé je vlastně ve vztahu. A my jsme teď ve stádiu, kde jsme se už, dejme tomu, na základě nějakých životních zkušeností dostatečně nasytili toho, co nefunguje a jsme buď, když říkáme, tak stačilo, tohle to prostě nefunguje, vím to, já chci žít to, co funguje. Přicházíme do učení, které tady předávám třeba a uvědomíme si, ano, první krok, druhý krok, třetí krok. To, co se začne vyvalovat a vycházet, je opravdu to nečekané. Do toho přichází situace, do toho přichází děti, do toho přichází různé vlastně odrazy ve hmotě, tedy peníze, do toho přichází různé očisty, matka, otec, různé narození, úmrtí a nejenom fyzické lidí, ale i různých jiných věcí v našem životě a přichází a opravdu nám vytváří fakt hodně úrodnou půdu pro to, aby jsme si vždycky vzpomněli, Ježíš, vždyť je to proces, který dozrává. Já vlastně se skrze to dozrávám do opravdové vědomí ženy, do opravdového vědomí muže, protože tam, kde jsme se zasekli, prakticky jako společnost, je v dětství. A byť už je nám 50, 60, nebo 30, 40, to je jedno. Prostě jsme vlastně nevyšli z toho dětského. A to se teď celé transformuje. No a ten zákon posloupnosti má a postupnosti je opravdu důležitý si neustále připomínat, protože právě na tom daném stupni, na kterém se nacházíte, kdykoliv si uvědomíte, že to všechno, co děláte, se vlastně může otevřít, až když přijdete na ten daný stupeň. Jo? Takže to je teď moc důležité, abyste chápali a vlastně uklidnili sobě ty strachy, které vždycky působí jenom jako odpor a proto prodlužují to strádání, které třeba prožíváte, nebo tu bolest, kterou opravdu potřebujeme prožít, odžít, nahradit, tak teď je vlastně ten mezistupeň, kde já vidím, že to je mnohem obšírnější, je těžší a složitější a že to má mnohem víc pouček a podbodů, tak si vlastně vzpomeňte, no jo, teď vlastně to je ten zákon posloupnosti, to je ten zákon postupnosti. A tady připomínám, jestli do této chvíli přišel někomu mnou propagovaný proces dlouhého ucházení, trapnej a divnej a staromódní, tak tady právě přichází obrovské pochopení toho, proč s tím otazníkem, proč bych měl být jako čekat a proč bych měl vymýšlet různý proces dlouhého ucházení 7 až 8 měsíců a počítám a stříhám metr, kolik prostě už to je měsíců. To je přesně ten moment, kdy si nejvíc potřebujeme uvědomit, že to není o tom počítání, kolik to je měsíců, protože samozřejmě pokud je fokus na tom, fokus je záměr, pokus je vlastně pozornost naše na tom stříhání metru, tak si buďte jistý, že se vám ten počet měsíců ještě jednou, až dvakrát, až třikrát prodlouží. Ten záměr a ta pozornost je vlastně na tom opravdu pochopit, že ten proces je natolik složitý pro nás ženy, bych řekla komplikovaný. A dostatečně ve všech svých ostatních videích pomáhám pochopit, jak moc komplikovaný pojetí ženy může být a jak moc se žena potřebuje porozumět
primárně skrze svoje emoce a skrze svoji přírodu, napojení se na přírodu, tak ten proces toho dlouhého ucházení a ten proces toho stavění vztahu, právě protože je hodně závislý na tom, aby žena pochopila, co to je být ženou, a muž pochopil, co to je být mužem, převzali jednotlivě opravdové svoje zodpovědnosti a dostali jim, to znamená, že je žili a vzájemně se skrze tyto pochopení v sobě uměli spolu propojovat, uměli skrze tyto naprosto jasné a opravdu mužsko-ženské schopnosti, kvality, dovednosti spolu prostě komunikovat tak, že si opravdu vzájemně rozumí, myšleno, žena potřebuje muže opravdu rozumět. Pořád opakuju, že muž až tolik ženě ne, on ji potřebuje hodně milovat. Ale proto, aby se do ní hodně zamiloval, potřebuje takovou ženu, která mu opravdu rozumí. Zase ta provázanost, kterou dokonale příroda vymyslela, nebo nastavila spíš, než vymyslela. Ta prostě je v každém bodě tohoto učení. Je to dokonalý, je to naprosto dokonalý, není potřeba nic moc tady namýšlet a vymýšlet a zpytovat. Takže zákon posloupnosti nám v tuhle chvíli může hodně, hodně pomoct a pochopit, že dát nám pochopit, že je to proces, který trvá, proces, který nám pomáhá dorůst a učí nás podél cesty, že je vlastně moc příjemný učit se o sobě a být na začátku, to vypadá jako asketické, ale to jenom z toho důvodu, že my jako velmi závislá společnost nerozumíme za prvé slovu askeze. Možná bych to mohla objasnit, co askeze opravdově ze sanskrtu znamená. Je to být připraven naprosto dobrovolně opustit cokoliv, co ovládáte, abyste mohli obdržet to, co si přejete. Moc důležitý je tady to, že askeze opravdu je a vychází z naprostého dobrovolného rozhodnutí. Není to dobře pochopené a často se na ní pohlíží jako na strádání. Ale strádání je strádání. A proč se na to pohlíží jako strádání? Protože svět je momentálně ve strádání, je v závislosti. A člověk, který je nevědomě v závislosti, strádá a ani to neví. A proto, když vidí odříkání formou askeze, což je princip, který vlastně funguje pro duchovní růst, tak se na to dívá jako na strádání, protože sám ulpívá na všem a všech. Takže tady je trošku ochutnávky k dalším pravidlům, které jsou tak důležité pro stavbu vztahu, který opravdu přináší hojnost všech podob.